Dobrý den, vážení televizní diváci. V dnešním rozhovoru Britských listů máme spisovatelku Terezu Bedečkovou. Dobrý den. Dobrý den. A paní Bedečková, mě asi za to lidi nenávidí, ale já jak sleduju, to je prostě můj osud, že jsem mezi těma dvěma kulturama. A tak člověk tak sleduje, co si lidi povídají na Facebooku a na Twitteru a vůbec v médiích. A mám takový pocit, že se tady pořád řeší problémy, které v řadě takových jaksi trošku západnějších zemí už jako jsou vyřešeny dávno. A teď samozřejmě tady se řeší jednak to partnerství těch osob jednoho pohlaví, ale tím se nebudeme zabývat. Mě zaujala, vážení televizní diváci, paní Bedečková, když napsala na Facebook takový prostě trošku rozklad, je to citace z její starší práce, z knížky Většina jsem já z roku 2010, a já jenom z toho ocituju asi 3 nebo 4-5 řádek. V 90. letech jsem pracovala na smlouvu v jednom velkém deníku. Hledala jsem témata a napadlo mě zajít pro inspiraci do nedaleké hospody, kde se redaktoři po práci scházeli u piva. Když jsem tam přišla, sedělo jich tam 10 a byla jsem jediná žena. Udělali mi zdvořile místo a bavili se o motorkách. Pak se řeč stočila na domácí dění. Proslovila jsem svůj názor na daňové asignace, tehdy aktuální téma, a ptala se, co oni na to. Rozhostilo se ticho, které jsem se marně snažila dešifrovat. Neplácla jsem snad hloupost? Unikl mi nějaký detail? Sezení pak pokračovalo a mužové mluvili o svých věcech. Nikdo mě nevyhodil, ale nikdo se mnou nebavil. Ti muži tvořili celek, k němuž jsem neměla klíč a neznala jsem jejich tajné kódy. Kdybych jim to řekla, smáli by se mi, že žádné kódy nemají, prostě se chovají normálně, poradili by mi. Už jsem tam pak nikdy nešla. Od té doby jsem to ticho zažila mnohokrát. Naučila jsem se, že to není projev nepřátelství, ale projev neporozumění a nezájmu. Nikdo nemůže brát vážně rovnost žen a mužů u nás. Jsme svědky kolapsu celého konceptu rovnosti. Zkušenost popisuje mnoho ambiciózních žen, dostanou vedoucí místo v politice, kdekoliv. Soustředí se na práci a zapomenou, že nakonec jde také o židy, na které sedí. Jednoho dne zjistí, že se nemají s kým poradit. Jako kdyby mluvili jiným jazykem než muži, kteří kolem nich převažují. Nastane to divné ticho. Předsedkyně, ministryně, ředitelka pak znervózně udělá chybu. Někdy ne velkou, ale hodně se o ní mluví. Pak začne dělat větší chyby, až udělá tu osudnou. Vždyť jsme to říkali, nemá na to, ozve se najednou kolem. Kdybychom museli nosit hidžáb a sedět v autobuse vzadu, mohli bychom se bouřit. Proti divnému tichu, paní Bedečková, se bouřit nemůžeme. Je to pravda? Tak to je původně text pro týdeník Respekt z roku 2010, který reagoval na nějakou konkrétní situaci, která tehdy vznikla, který je jako upravený pro tu knihu Většina jsem já, která vyšla v loni. Mm-hmm. Ale my, když jsme s Janem Šulcem tu knihu z těch mých starých textů edičně připravovali, tak jsme byli trochu zděšeni, kolik těch textů platí i dnes, i když bychom byli mnohem raději, kdyby tedy neplatili. Můj osobní dojem z těchto věcí dneska je, že ono tím, že je to tady trošku v Arabských Emirátech, tak tím, že já přeci jenom jsem starší žena, je mi 67 let, tak takové velké problémy nemám, jako jsem mývala za mladá, protože skutečně je to trošku tak, že když žena je v tom věku, že je zároveň sexuální objekt, tak je napadána více, než když je jí prostě přes 60. To je myslíte, jasný. Nepřijde vám, že když je vám přes 60, tak už jste neviditelná úplně? Ne, nepřijde. Já myslím, že člověk má větší sebevědomí, ale co mě strašně štve, že spoustu věcí člověk kvůli tomu divnému tichu nemohl dělat, nedostal se k té práci. Oni byly i jiné důvody, že prostě jako rodina a tak dále. Ale společnost taky mohla té rodině trošku jako pomoct při té práci, že jo? Taky jako slušné společnosti, zejména skandinávské, prostě to zařídí tak, že ta žena může, i když se stará částečně o rodinu, pracovat. Jo? Tak ono, máte pravdu, ono je to všem taky tak, že člověk třeba s těma dětma chce bejt, takže to beru prostě si na svou hlavu. Já jsem s dětma byl. No, manželka dělala filmy. Ano, to je pravda.
A můj manžel taky byl hodně s dětma, taky oni dneska mluví s nima, ne se mnou, že jo, která Ano. jsem si nabrala jako jist, ale to je v pořádku. Já si myslím, bavíme-li se o dětech, že ten zásadní problém je v tom, že spousta mladých lidí si myslí, že děti jsou malý furt a nějak společnost se odmítá přiznat, protože rozhoduje ta její mladší část, že děti jsou malí jenom chvilku a pak vyrostou a máme prostě ještě spoustu jiného času. Takže myslím, že kvůli těm 10-15 letům se nemusíme jako strašně dohadovat. O tom jsem přesvědčena. Ale jako skutečně jsem přesvědčena, česká společnost je velmi hluboce antifeministická a že se to zlepšuje, ale zlepšuje se to velmi pomalu. Mladší generaci možná, nebo ne? Zlepšuje se to v tom, že mladší generaci jednak mladí muži té situaci lépe rozumějí a vycházejí vstříc, nevím nakolik svým partnerkám, ale rozhodně, že nám ve veřejném prostoru daleko víc, mluvím o mladých mužích. Ale z druhé strany, já když si vezmu takový lidi jako Markéta Pekarová Adamová, jakože to není strana, kterou já volím, ale je to prostě žena, která rozhodně má můj obdiv za to, jak profesionálně vystupuje a kolik toho vydrží. A jakousi nenávist, kterou ona tady vzbuzuje, protože je inteligentní, někam to dotáhla, no to je hrůza, kdyby prostě jako nějak se zoufala, že jo. Nebojí se, tak místo, co by každý obdivoval, tak neustále dostává každý den nějakou čočku. No. Ale ono to bude těma ženskýma, já, abych tam, abychom pořád, že to jsou ženský, proto jsou teda terčem toho, jistě. Já, abychom pořád nenadávali na Českou republiku, tak vám řeknu, to tady vůbec možná neproniklo, pěkný příklad z Británie. Podnikatel, který dal konzervativní straně 10 milionů liber, tedy 300 milionů korun, vyšlo najevo, že na nějaké schůzi ve svém podniku se vyjádřil o labristické černošské poslankyni, že ta je blbá, až to bučí, a že když ji vidí v televizi, tak nedá vidět všechny černošky a že by měla být zastřelena. Takže ono to bude podobné, tady ani nedochází takovýmto excesům, snad zatím, nebo ano? No, já myslím, že dochází, když si přečtete diskuze pod tou Pekarovou Adamovou, tak tam se všechno dočtete. Jo. A pokud je o ty problémy s rodinou nebo s čímkoliv, jako s osobním životem, já jsem vášnivou divačkou dánského seriálu Vláda, čili Borgen, který sleduje prostě 15 let fiktivní dánské premiérky. Ten seriál byl tak známý, že vedl k tomu, že Dánsko si skutečně zvolilo několik premiérek za sebou, protože díky tomu seriálu to začali lidé považovat za normální. A je to, že příběh ženy, která původně má rodinu, prostě obětuje té, ne politické kariéře, ale tomu poslání, které vidí v politice, obětuje vlastně celý soukromý život, skutečně z toho zbydou, tak říkají, že oči propláč, ale ona je vítěz. A to je prostě v tom mediálním prostoru pro mě něco, co tady chybí, nejenom ve filmech, ale i prostě v médiích jako takových, že ženy prezentují sebe jako oběti, jsou viděny jako oběti, jsou postavy ve filmech, které jsou výlučně oběťmi nebo úplnými krávami, teda pardon. A já jsem si uvědomila, že vlastně to tež, třeba tím tež procházely třeba barevné menšiny, že než prostě si vypěstovali nějaké sebevědomí, řekli, že to prostě nebude, že to bylo velice podobné, že neustále vystupovali jako oběti, hráli ve filmech oběti, byli vnímány jako oběti, ale to je něco, co musí prostě přestat. Ta hrdinka toho seriálu Borgen ani na okamžik není oběť. Jenom se, já bych trošku možná tohle to poopravil, já jsem teda napsal tu knížku anglicky a česky o tom českém filmu, už je to teda starší, za prvních asi 25-30 let postkomunistickém hraném. A tam je zajímavá věc, že většina mužů v těch filmech jsou prezentováni jako naprosto nemožní. Ale to neznamená, že ty ženské v těch filmech nejsou oběti. Jsou oběti těch nemožných. Ano, no, to. Tak to prostě jsou takové české věci, že Češi se rádi vnímají sami sebe jako úplné pitomce a připadá jim to k smíchu, mě to k smíchu moc nepřipadá. No, ale to nezměníme, jo. Dobře, ale ještě teda vlastně tohle všechno, tenhle rozhovor asi je taky spojen s tím, jak teď v té televizi při těch cenách vystupovala tam ta filmařka a jaký okřikl ten režisér, že moc dlouho mluví, že? To taky bylo pěkný. Daria Kašejeva, to je prostě jako to je typický příběh, já tu autorku shodou okolností jako samozřejmě znám a vím, že je to osoba velice introvertní a že musela být na zroucení, aby se vůbec rozhodla tohle nějakým způsobem říct.
A to, co vlastně lidem připadá tak provokativně hloupý, že to četla z telefonu, má přízvuk, prostě stojí tam jako prostě smutná paní, že jo, tak ona to jinak jako neumí. A teď si všimněte jedné věci, že potenciál té dámy je takový, že přestože to bylo takhle jakože celý úplně špatně, tak tady už 14 dní se o ničem nemluví, než jaká je situace žen v audiovizi. Bezvadný. No. A to je prostě ten výsledek, je důležitý. Že? No ale to je proto, že tam zasáhl ten šílený režisér. No, kdyby jí to nechal doříct, tak zase ona dořekne, co chtěla, což se jí nepovedlo. No. No dobře, ale tak jako já nevím, k tomu se asi nedá říct někdo, to je absolutně neuvěřitelné, že někdo prostě při cenách něco, ještě dostala cenu, nebo něco říká a prostě ji okřikujou. To tak je... ona dostala Oscara taky, že? Takže k tomu se asi nedá nic dělat, takže dobře, takže vracíte se k textu z roku 2010 o 14 let později a je to furt stejný. Já mám dojem, že se to vylepšilo jen velmi málo, protože já mám dojem, že máme o něco víc poslanky. Zbývá otázka, kolik z nich je takových jako Klára Dostálová nebo Alena Schillerová, což určitě není, nesvědčí o tom, že více žen v politice by bylo něco jako lepšího, protože ono samozřejmě před první řadě jsme všichni lidi. Ale jako pravdou je, že dostat se do politiky pro ženu je těžký a vydržet tam jako na nějakém exponovaném místě a zachovat si prostě tvář a štít a tak je skoro nemožný. Vy víte možná, že vynikající teda Olga Richterová, který byly nabízeny místa ministryně a tak dále, že to dělat nechtěla, že to jsou lidi, kteří mají doma malé děti, nechtějí být, nepředstavují si, že chtějí mít takovýhle život. To si... No ale Česko nikdy nemělo prezidentku a to by nemusela být zrovna nějaká paní, která má doma malé děti. Že? To je naprosto vyloučené, aby Česko mělo prezidentku. Nikdo a zejména pak ženy nebudou volit ženu. Opravdu? Já si myslím, že je to před... Já mohu teda za sebe říct... A jak je možné, že na tom Slovensku, které se teď rozpadá, tam zvolili tu Čaputovou? Já jsem o tom četla různé rozbory, dočetla jsem se něco, co mi připadá pravděpodobné, že Zuzana Čaputová nejenom, že byla teda vynikající právnice, která obhájila prostě lidi, kteří si to zasloužili, ale také byla velice atraktivní žena a Slováci tradičně jsou velmi pyšní na své krásné ženy. Aha. A tak se stalo, že i teda mezi lidmi, jako bych řekla, jednoduššími, ona velmi zabudovala kvůli tomu. Nebo takhle to ti lidé zdůvodňovali. Takže to je, takže vlastně je to spíš něco, za co by se to Slovensko mělo kritizovat, než chválit. No, už není moc zemí, kde by to takhle fungovalo, že? Ale víte, i třeba v Titově Jugoslávii byly političky velmi přítomné, tak dále. Různý velice jako silní ženy, komunistky i jiný a tak dále. Já si myslím, že to Česko v tomhletom je specifický, že nikdo, zejména pak ne žádný muži, nepřiznají, že prostě jsou antifeministi, že si nepřejou vidět ženy ve veřejném životě, akorát, že to tak je. A čím to je? Je to tou zatracenou odhuštěním, že to zase řeknu češtinou? Že prostě je to ostrůvek, kde se mluví divným jazykem, který nikde, a že prostě nejsou ty kontakty do zahraničí a že prostě se tady udržuje tenhle ten podivný skanzen? Já myslím, že tady není skanzen, já jsem jako... No tak co to je? Jako s lidma, kterým je 25, 30, 40, který žijou úplně jinak, ale možná si některé své představy o otevřené společnosti plně jiný země než v Česku. To neznamená, že tady nebydle, já taky bydlím částečně v Německu. Ale jde o to, jak funguje ta společnost. A ta společnost tady primárně funguje jakožto společnost řízená muži mezi 50 a 75. Ano, to je pravda, no. Ano, je... Ale to neznamená, že tak vypadá celá ta společnost. No, ale to znamená, že ti mladší nebo ty toto druhé pohlaví nemá na tu správu té společnosti vliv. No, tak mělo by mít, otázka, jak do vás tam pustí, že? Jako vy víte sám, že prostě jako v ODS, to je marný, tam se ženská nedostane. No, o ODS mě nemluvte. No, tak... Ale jako i u jiných stran, a to už vůbec nemluvím o teda straně, která nás opustila, to znamená sociální demokracie, kde bylo podle mého názoru několik velice talentovaných političek, také nejsem voličkou sociální demokracie vůbec, jo. Ale je pravda, že to byly ženy, které na to měly, no a prostě ani o nich neslyšíte. Ty se tam hádají o místa, které ani neexistují, prostě pár chlapů. Jo. Zkrátka, ta společnost v tuto chvíli takhle funguje a myslím, že ti, kdo jako budou nějakým způsobem tlačit, fedrovat, bojovat za to, aby tomu bylo jinak, to nejsou primárně ženy, ale je to primárně mladší generace. No ale to mě právě vede teda asi k závěrečné otázce.
prostě vždycky v té společnosti, to už je od 19. století, odborové hnutí a všecko a tak dále, všechny ty sociální výdobytky vznikly proto, protože lidi se za to obětovali, že jo, někdy 19. století a tak dále. Co si nevybojujete, to nemáte. A jestliže je teda fakt, jak říkáte, tady vládnou muži od 50 do 75 a většina společnosti prostě je mimo, proč ta společnost se nedá dohromady a sakra s ní něco neudělá, vážení televizní diváci? Tak já mě taky 67, takže je možná, že se takového jako vzniká někdy a mě k tomu určitě nepozvu, jako jsem věkově mimo, že jo. Ale myslím si, že prostě jinou cestou to jíti nemůže, to ukazuje příklad teda Německa i skandinávských zemí. Prostě vlastně to Česko tak, jak je křižovatkou nejrůznějších vlivů, tradicí, konzervativismu, liberalismu, já nevím čeho všechno, tak tady dochází k tomu, že nevzniká nějaký průnik těch názorů, ale že tady všechny ty názory nějak zůstaly trčet. Jo? To znamená, prostě společnost naprosto není proti stejnopohlavním sňatkům, ale přesto vláda... Ale nicméně parlament je, no. Protože tam řádí nějaká ultrakonzervativní, ultrakonzervativní klika, která vznikla někde v Americe, prostě jako vůbec nás ani nezajímá. Jo? Ale ty lidi zkrátka mají na to nějaký vliv. Jo. Takže to, jaký vznikají zákony, tak podle mého názoru je pouze z 50% odráží náladu ve společnosti. Je to zvláštní. Je to zajímavé, že zase to srovnám závěrem trošku s tou Británií. Tam jsou ti konzervativci opravdu už dneska v dnešní době v háji. Jo. Jako volby budou na podzim a oni mají asi více než 25% méně podpory než ty liberisté, i když ty liberisté nejsou také příliš charismatičtí, ale než. Ale chtěl jsem říct jednu věc. Tyhle ty názory, jako má třeba pan Zahradil a tahle ta ultrapravice, která je tady tak vlivná, jo, tak ty v podstatě v Británii prezentují jenom ty zahraničně vlastněné většinou bulvární noviny jako Sun, Daily Express, Daily Mail a tak dále. A já vám poslouchám v britském rozhlase v sobotu odpoledne vždycky prostě diskusy politiků před obecenstvem. Je tam pět politiků, liberista, konzervativec a pár dalších lidí a velké obecenstvo. A už asi 3 měsíce, když řekne něco konzervativec, je tam hrobové ticho a pak někdo jiný řekne, tohle je ale absolutní blbost. A teď se ozve huronský potlesk, který trvá 3 minuty pokaždé. A to se tam děje už 3 měsíce. Tí konzervativci, jinými slovy chci říci, je zajímavé, že v té Británii ty názory, jako má pan Zahradil a tak dále, existují taky, ale zdá se, že ta společnost je úplně někde mimo a tady se, ale tam ještě nedošlo. Já myslím, já nechápu, proč, jako když se někdo ozve Saša Vondra, o Zahradilově nemluvím, to taky, no. Proč se nikdo nesmí a neříká, že je to absolutní blbost, jako nerozumím. A proč ne? To je nerozumím divný. Tomu, jako já akorát myslím, že není moc čemu smát, jo, ale jako ono, věci mají svůj vývoj, teďka jako s ním v čele spolu prohraje evropské volby, takže snad s tím něco udělají. Paní Brdečková, mnohokrát vám děkuji, vážení televizní diváci, tohle je ale zásadní téma. No, co se dá dělat? Naschledanou. Naschledanou.